Můžeš. Podepsat od rodičů. To mi přijde, to je dobrý. My tady, pokud vás to kuko, tak tady děláme i zbrojáky jako. Prosím? Jste tady nějaký střelecký klub? Se dalo přihlásit. Uvažuju nad tím, že ho založím tady, jo, protože těch lidí je čím dál víc. Samozřejmě tady se dá využít na operaci tady třeba máme stále zákazníky, tak se vždycky domluvíme, přeložíme vyklopujeme se. A pak, pokud si uděláte zbrojáky, tak už si můžete chodit normálně sami, libovolně se svýma zbraněma, nebo si půjčovat bez dohledů a je to pak podstatně levnější. No. Tak. Vy si to můžete odstřílet tady.